zastupitelé, vážená veřejnosti, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním pořadí čtvrtém letošním roce zasedání zastupitelstva obce Troubky. Dovoluji si konstatovat, že zasedání zastupitelstva bylo řádně vyhlášeno a svoláno. Dle prezenční listiny máme přítomných 13 zastupitelů, čili je přítomná nadpoloviční většina zastupitelstva obce. Omluven je zprostředkovaně pan Emil Smolka a paní Jana Navrátilová. Zapisovatelkou z dnešního zasedání navrhuji paní Kláru Němčákovou, ověřovateli pak navrhuji pana Pavla Smolku a pana Jindřicha Válka. Dovolím si nechat hlasovat o usnesení, že zastupitelstvo obce Troubky určuje zapisovatelkou zápisu ze zasedání zastupitelstva obce paní magistru Kláru Němčákovou. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Děkuji. A nyní zastupitelstvo obce Troubky schvaluje za ověřovatele zápisu ze zasedání zastupitelstva obce pana inženýra Pavla Smolku Vys a pana Jindřicha Válka. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Děkuji. Pozvánku jste dostali v příloze. Já si dovolím přečíst jednotlivé body. Bod 1, schválení programu určení zapisovatele a ověřovatele zápisu, v tom bodě se právě nacházíme. Bod číslo 2, zpráva o kontrole plnění usnesení. Bod číslo 3, zpráva o činnosti rady obce za uplynulé období. Bod číslo 4, školské záležitosti. Bod číslo 5, hospodaření obce za období 1 až 3 2024. Bod číslo 6, návrh rozpočtové opatření číslo 5/2024. Bod číslo 7, rozpočtová opatření schválená radou obce v uplynulém období. Bod číslo 8, informace k protipovodňové ochraně. Bod číslo 9, majetkoprávní záležitosti. Bod číslo 10, fond oprav bytového hospodářství. Bod číslo 11, smlouva o poskytnutí příspěvku na zajištění dopravní obslužnosti Olomouckého kraje. Bod číslo 12, spolek Protovačovská jezera. Bod číslo 13, smlouva o poskytnutí krátkodobé návratné finanční výpomoci se svazkem obcí mikroregionu Střední Haná. A bod číslo 14, informace, diskuze různé. Vzhledem k tomu, že proběhlo pracovní zastupitelstvo, kde jsme se bavili o nějakých věcech, které se toho dnešního zasedání týkají, dovolím si navrhnout změnit program a přidat bod na konci číslo 14, tím pádem informace a diskuze by byly 15. bodem a ten bod 14 by zněl aktualizace programu rozvoje obce Troubky na období 2023 až 2028. Toto je protinávrh k tomu zveřejněné pozvánce. Je ještě nějaký jiný protinávrh? Případně doplnění. Není, děkuji. Čili bychom hlasovali nyní o protinávrhu, že by bylo teda 15 bodů, ten bod 14 jsem přečetl. Kdo je pro to, abychom se řídili tímto upraveným programem jednání dnešního zastupitelstva? Děkuji. Čili se budeme řídit upraveným programem jednání zastupitelstva. Ten jeden bod, tedy více. Ty podkladové materiály k tomuto bodu byly samozřejmě vloženy v podkladových materiálech. Zápis z posledního řádného zasedání zastupitelstva konaného dne 13.3.2024 byl ověřen a vůči tomuto zápisu nebyly vzneseny žádné připomínky ani námitky a zápis je tak považován za schválený zastupitelstvem. Nyní přejdeme teda k bodu číslo 2, zpráva o kontrole plnění usnesení. Dovolím si přednést krátkou zprávu. Ty kontrolní usnesení samozřejmě se týkají předcházejících jak volebních období, tak i tohoto volebního období. Je to podrobně, si myslím, rozepsané v důvodové zprávě. Návrh usnesení k tomuto je zastupitelstvo obce bere na vědomí zprávu o kontrole plnění usnesení.
K tomuto bodu otevírám diskuzi. Pokud do diskuze nikdo nic nemá, dovolím si nechat hlasovat o návrhu usnesení, jak bylo předloženo. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Děkuji. Tím pádem se toto usnesení je přijato a dostávám se bod číslo 3. Zpráva o činnosti rady obce za uplynulé období a dovolím si předat slovo kolegovi místostarostovi. Za uplynulé období se rada sešla celkem dvakrát. Podklady byly vložené do ZOBu s tím, že, jak jsme se dohodli na minulém zasedání, tak byly rozšířené ještě o další dva dokumenty, které rozklíčovávají jednotlivé nájemce, kterým byly prodloužené nájemní smlouvy na jednotlivých dobezpečovatelskou smlouvu. Takže, jak jsem řekl, podklady byly vložené, tak nechám spíš prostor na vaše dotazy a otázky, pokud máte. Jo. A návrh usnesení tady u tohoto bodu je zastupitelstvo obce Troubky bere na vědomí zprávy o činnosti rady obce v uplynulém období. Tak, nyní otevírám rozpravu. Pokud tomu tak není. Já bych se zeptal, které je dotaz toho jednotlivých bytů. Mám jich 89, těch bytů v Troubkách, podle těch podkladů, co máme. A pokud ten byt samozřejmě nemá o ten byt zájem nikdo z Troubek, ne, dlouhodobě je volný, potom se dá přednost teda někomu z jiné vesnice, z Tovačova, Záříši nebo Záříka a jiném. Máme představu, kolika bytů lidí, co nemají trvalé bydliště v Troubkách, asi 89, třeba 10, 15 nebo 25. V současné době až na výjimky, nevím to přesně, ale byt za 5 si myslím, že jich nebude, protože těch žadatelů v současné době je pořád kolem 50 cc a z toho převážná většina jsou troubečáci a samozřejmě ty kritéria, které se u ní hodnotí, tak velmi významný je tam právě trvalé bydliště a trvalého pobytu v Troubkách, takže díky tomu v tom seznamu těch žadatelů jsou vždycky nejvýš. Takže 80 lidí, kteří by byli obývají lidi mimo Troubky. Asi o jen. Díky za to. Tak někdo další? Pokud tomu tak není, tak si nechám, dovolím nechat hlasovat o usnesení, jak bylo navrženo, čili zastupitelstvo obce bere na vědomí zprávu o činnosti rady v uplynulém období. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Usnesení bylo přijato. Dostáváme se k bodu číslo 4, čili školské záležitosti. K tomuto je vložena jedna příloha. Je to nabídka architektonické kanceláře versus architekti z 18.3.2024, která se týká novostavby základní školy v ulici Na Dolách, sportovní Velkořka, to je ten trojúhelník. Je to nabídka, která vlastně, řekněme, je konkurenční v té studii, která je vlastně zpracována v minulém volebním období. Týká se vlastně rekonstrukce stávajícího objektu základní školy a výstavby toho vodního traktu. Je to samozřejmě věc, bez které my se dál neposuneme. Jako zastupitelé jsme vlastně odsouhlasili memorandum o spolupráci se společností RC Troubky, které se týká vlastně tady toho pozemku, v tom dotčeném pozemku. Je to samozřejmě nabídka, my jsme toto diskutovali už v minulosti na některých veřejných zastupitelstvech, kdy vlastně jsme to i schválili v rozpočtu na letošní rok ty peníze máme alokované, nicméně nějaké domluvě by bylo vhodné, protože je to podstatná samozřejmě věc, velice nákladná finančně, a v zastupitelstvu si to nějakým způsobem více rozdiskutovat. Čili to je jenom informativní a tento bod je k tomu také takhle navrženo usnesení. Zastupitelstvo obce Troubky bere na vědomí cenovou nabídku na architektonickou studii novostavby základní školy Troubky, včetně vizualizací, předjednání se společností Verzum architekti a podle
přílohy. K tomuto otevírám diskuzi. Pokud tomu tak není, dovolím si nechat hlasovat o navrženém usnesení, tak jak bylo předloženo. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? Máme spočítáno? Že tam to bereme na vědomí nebo odsouhlasujeme? Bereme na vědomí, to je jenom informace. Beru na vědomí. Bylo proti. Takže pak se zdržel. Takže kdo se zdržel? Můžeme ještě jednou to zrekapitulovat teda. Pro 7, proti 4, tak to vychází. Ano. Děkuji, to usnesení nebylo přijato. Dostávám se z 5, hospodaření obce Troubky 1 až 3, 2024. Poprosím kolegyni účetní paní Rosy Palovou. Hospodaření obce za období 1 až 3 2024. Stav finančních prostředků 1.1.24 27 604 391,05. Celkové příjmy 31.3.2024 12 859 653,84. Z toho daňové příjmy 10 652 856,44, nedaňové příjmy 1 287 757,40, kapitálové příjmy 86 040 a přijaté transfery 165 000. Celkové výdaje 31.3.2024 10 414 381,14. Z toho běžné výdaje 9 375 371,64 a kapitálové výdaje 1 039 950. Uhrazené splátky dlouhodobě přijatých půjčených prostředků 250 002 Kč. Terminované vklady 6 milionů. Operace z peněžních účtů položka 8901 32 046,09. Zůstatek finančních prostředků celkem 31.3.2024 23 863 707,84. Zůstatky finančních prostředků na účtech 31.3.2024 zaplněné běžný účet 8 776 835,34. Česká spořitelná 74 795,02. Česká národní banka 11 338 696,79. Sociální fond 261 633,99. Fond obnovy a rozvoje bydlení 2 583 779,07. Fond oprav 827 967,63. Plnění daňových příjmů 31.3.2024 daň z příjmu fyzických osob placené plátci 24,5%, daň z příjmu fyzických osob placené poplatníky 20,2%, daň z příjmu fyzických osob vybírané srážkou 28,8%, daň z příjmu právnických osob 21,4%, DPH 24% a daň z nemovitých věcí 0,9%. Návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce bere na vědomí výsledky hospodaření obce za období 1 až 3 2024. Tak, děkuji za přednesenou zprávu i samozřejmě návrh usnesení, dovolím si otevřít diskuzi k tomuto bodu. Pokud tomu tak není, tak
Kdo je pro přijetí usnesení, tak jak bylo navrženo? Děkuji. A dostáváme se k bodu následujícímu, což je bod číslo 6. Návrh rozpočtového opatření číslo 5 2024. Opět poprosím kolegyni paní Rosenbaumovou. Návrh rozpočtového opatření číslo 5/2024. Příjmová část rozpočtu bude navýšena o dotaci na zajištění sociální služby ve výši 1 672 100 Kč. Od 1.1.2024 došlo ke změně rozpočtové skladby u příspěvku Ekokom, Asekol a Elektrovi z paragrafu 3729 převedeno na paragraf 3725. Ve výdajové části budou navýšeny kapitoly místní komunikace, komunální služby, sociální péče, činnost místní správy, pojištění, veřejné osvětlení a podpora ostatních produkčních činností. Jedná se o zalesnění a výrobu, dovoz a zatlačení kůlu na oplocenku. Rovněž o celkovou částku 1 672 100. Takže celkové příjmy budou 56 401 880, celkové výdaje 74 369 376 a financování 17 967 496. Rozpočet obce je po provedeném rozpočtovém opatření číslo 5/2024 vyrovnaný. Návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Troubky schvaluje rozpočtové opatření číslo 5/2024 předložené znění. Tak, děkuji i za tuto zprávu. Důvodovou samozřejmě návrh usnesení a tomuto také otevírám diskuzi. Pan Roman Čepoš, musíte zeptat, jestli tam je navýšená ta činnost místní zprávy o 57 000. No, to je zbytek, je to na rezervu, nespecifikovanou rezervu, takže nikde to není jako na žádné položce. Takže nějaký účel to ještě nemá? Ne. Tak někdo další? Pokud ne, tak prosím hlasujme, kdo je pro přijetí tohoto návrhu usnesení. Následuje bod číslo 7, rozpočtová opatření schválená Národní obce v uplynulém období. Poprosím ještě jednou kolegyni Rosenbaumovou. Rozpočtová opatření číslo 3/2024 schválené Radou obce dne 20.3.2024. Příjmové části rozpočtu byla navýšena daň z příjmu právnických osob za obec dle daňového přiznání o 52 990 Kč. Ve výdajové části byl navýšen příspěvek základní školy a mateřské školy, ponížen paragraf komunální služeb, nákup pozemku a ostatní finanční operace, daň z příjmu právnických osob za obce navýšena o stejnou částku jako příjmy. Takže celkové příjmy byly 54 586 923, celkové výdaje 72 554 419 a financování 17 567 496. Rozpočet obce je po provedeném rozpočtovém opatření číslo 3/2024 vyrovnaný. Rozpočtové opatření číslo 4/2024 schválené Radou obce dne 17.4.2024. Příjmová část rozpočtu byla navýšena o pojistné plnění za vytopenou mateřskou školku ve výši 131 782 Kč a 11 075 Kč dobrovolné vstupné na paragrafu 3399 velikonoční dílny. Výdajová část rozpočtu byla navýšena na kapitole mateřské školy vyfakturovaná spotřeba elektrické energie při vysoušení mateřské školy a na kapitole činnosti místní správy, služby školení a vzdělávání a neinvestiční transfery spolků. Celkové příjmy 54 729 780, celkové výdaje 72 697 276
a financování 17 967 496. Rozpočet obce je po provedeném rozpočtovém opatření číslo 4/2024 vyrovnaný. Návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Troubky bere na vědomí informace o rozpočtových opatřeních číslo 3/2024 a 4/2024, která byla schválena radou obce Troubky v uplynulém období. Tak děkuji i za přednesení této důvodové zprávy a návrh usnesení. Tomuto budu otevírat. Tak pokud tomu tak není, tak prosím hlasujeme, kdo je pro přijetí tohoto usnesení, tak jak bylo navrženo. Děkuji. Dostáváme se do číslo 8. Informace o protokolovaném ochraně obce. A poprosím kolegyni paní Látal o přednesení důvodové zprávy a komentování dalších příloh. Předmětem informací je aktuální stav výkupu pozemku pod protipovodňovou ochranou Troubek, který je přílohou tohoto bodu. Informace o proběhlé preventivní povodňové prohlídce konané 3.4.2024. Zpráva je taktéž přílohou tohoto bodu. Dále informace z prvního jednání výrobního výboru konaného 27.3.2024. Zápis je také přílohou tohoto bodu a jednání zástupců obce ze společnosti VRV, akciová společnost se zástupci Povodí Moravy, státní podnik ze dne 8.4.2024 a zápis jednání je také přílohou tohoto bodu. Návrh usnesení zastupitelstvo obce Troubky bere na vědomí informace v PPO obce Troubky. Tak, děkuji za zprávu, důvodovou zprávu, samozřejmě na usnesení. K tomuto také otevírám diskuzi. Pokud tomu tak není, tak si dovolím nechat hlasovat o návrhu usnesení, tak jak bylo předloženo. Zastupitelstvo informace k PPO obce Troubky, kdo je pro přijetí. Pod číslo 9, máte právní záležitosti, tak poprosím paní Látalovou. Děkuji. Tam je podbod číslo 1, kdy je předmětem informace žádost paní Zuzany Galekové na odkup pozemku parcelní číslo 1682 a parcelní číslo 1683. Obci Troubky, katastrální území Troubky nad Bečvou ve vlastnictví obce, a to za účelem uzavření kupní smlouvy. Uvedené pozemky žádá odkoupit z důvodu ukončené nájemní smlouvy na parcelu 1682 a následného převodu pozemku do osobního vlastnictví. Požadované pozemky jsou však pod plánovanou protipovodňovou ochranou. Zakreslení je i v příloze, v přílohách tohoto bodu. Je tam i zákres toho protipovodňového. Tak. Ne, to ne. Jo, tak. Jo, oba pozemky jsou pod protipovodňovou ochranou. Tak. Děkuji. Tak, další bod, podbod číslo 2. Předmětem je koupě pozemků parcelní číslo 50, 55 a 3877 ve vlastnictví paní Michály Hlaváčové, nacházejících se v obci Troubky, katastrální území Troubky nad Bečvou, a to za účelem uzavření kupní smlouvy. Uvedený pozemek 50-55 je dotčený výstavbou PPO a pozemek parcelní číslo 3877 bude použit ke směně jiného pozemku dotčeného výstavbou PPO. Zákresy jsou taky, nebo grafické přílohy jsou taky v přílohách. Podbod číslo 3. Předmětem je budoucí koupě pozemku parcelní číslo 3431 o výměře zhruba 262 m² orné půdy ve vlastnictví pana Zbyňka Klemeše, nacházejícího se v, ten pozemek nacházející se v obci Troubky, katastrální území Troubky nad Bečvou, a to za účelem uzavření smlouvy o smlouvě budoucí kupní. Předmětná část parcel je dotčena výstavbou PPO.
A grafická příloha je taky na uzobu. A pod bod číslo 4 je předmětem je žádost manželů Stískalových o odkup části pozemku parcelní číslo 215/1, což bude zhruba 10 metrů čtverečních ve vlastnictví obce Troubky. Přesná výměra se bude určovat geometrickým plánem. Záměr obce byl zveřejněn 8.4. od 8.4. do 24.4.2024. Cena bude stanovena za cenu v místě a čase obvyklou dle znaleckého posudku číslo 010330 na stejný typ plochy ze dne 1.2.2024, to znamená 240 Kč za metr čtvereční. Uvedený pozemek manželé Stískalovi odkupují z důvodu umožnění provedení kolaudace realizované stavby rodinného domu a budoucí plánované realizace fasádního zateplení rodinného domu. Na uvedené části pozemku nejsou vedeny inženýrské sítě a pro obec je tato část parcely nepotřebná. Tak, děkuji. Tak, děkuji taky za přednesení této důvodové zprávy, návrh jednotlivých usnesení k tomuto bodu, přestože má několik podvodů, otevírám diskuzi. Jestli můžu, tak máme několik poznámek, v každém případě sice tady není usnesení té žádosti paní Kalekové, ale osobně vzhledem k tomu, že tady bylo zmíněno, že je to dotčeno stavbou protipovodňové ochrany, tak rozhodně bych, i kdyby se tady mělo objevit usnesení na prodej, tak bych určitě nesouhlasil. A můžeme se bavit až po dokončení této stavby o tom, jestli to, co tam teďka stojí na našem pozemku, jestli by se dotyčné paní odprodalo. Takže to je jenom informace, pak paní Hlaváčové nemám určitě nic, tam jako je to v pohodě, to je z minulé, jestli se nepletu, ta opravená smlouva. A jenom poznámka k té smlouvě, o smlouvě budoucí kupní s panem Zmíkem Klemešem. To nevím teda, jestli jako se nám tady budou ty smlouvy o smlouvě budoucí objevovat po každé, protože já si myslím, že minulé volební období jsme odsouhlasili, sice je to jiná smlouva o smlouvě budoucí, takže, ale že jsme schválili nějaký vzor, takže by se jako budou schválit vzor, aby se ty smlouvy o smlouvě budoucí jako nemuseli tady schvalovat na zastupitelstvu, protože to je vlastně jako teprve nějaký první krok. Kupní smlouvy to chápu, ale tohle je nějaký, když se tam schválí základní věci pro smlouvu o smlouvě budoucí, tak nemusíme tady mít každé zastupitelstvo schvalovat jednotlivé smlouvy, ale bude nám postačovat nějaký hromadný soupis, že bylo uzavřeno 10 smluv, jo, samozřejmě s anonymizovanými údaji těch jednotlivých lidí a za mě to jako by bylo dostačující, tak je to spíš proto, abychom se opravdu po každé nebavili o jednotlivých smlouvách o smlouvě budoucí, nemluvím o kupních. Mluvím o těch smlouvách o smlouvě budoucí. Co se týká žádosti Stískalových, tak určitě jsem pro. Já opravdu odpovím samozřejmě na ten seznam, jak si tady zmínil, co se týče těch smlouv o smlouvě budoucích kupních, my jsme to nespovolili na každém zastupitelstvu. Než jsme to vlastně projednávali a schvalovali tu smlouvu o smlouvě budoucích kupních, já jsem to projednával s auditory z Olomouckého kraje, takový postup byl doporučen. Čili schválit tu smlouvu o smlouvě budoucí kupní jako vzor a následně schválit ty samotné smlouvy. Jestli je to, není v tom logika, nevím, to doporučení, samozřejmě auditoři chodí na kontroly. Já pro samozřejmě urychlení jednání zastupitelstva obce by bylo dobré, aby to bylo třeba nějaké tabulce, tak jak si navrhl, a po 10 smlouvách to schválit a podepsat, ten mandát by asi na to byl. Ale to doporučení prostě z toho Olomouckého kraje. Pak, promiň, že ti skáču do řeči, pak mi teda není dost dobře jasné, jestli doporučili schválit vzorovou a pak schválit po jednotlivých jako ten postup. Jo, pokud schválit vzorovou, kde se budou měnit pouze jména a pozemky, tak pak nechápu, proč bychom to měli takto jako řešit, jo? Protože tam se změní pouze to, že tam změní číslo pozemku a změní se tam vlastník. Jo, maximálně ještě LVčko, když tam bude uvádět. Ale jinak se to nemění, takže jako pak pro činnost tý úřadu za mě jednodušší, nemusí se po každé obracet na zastupitelstvo, které může být v režimu jednou za 3 měsíce a
automaticky je podepisuje, protože má odsouhlasenou vzorovou smlouvu. Ale je pravdou, že my jsme tu vzorovou, nejsem si teďka úplně jistý, jestli jsme ta, která byla nově, teďka jako dodaná od původně, jestli jsme ji jako vzorovou schvalujeme zasedání zastupitelstva. Si teďka nejsem jistý. My jsme to měli v minulém volebním období odsouhlasené jako vzorovou. A tak se to prostě používalo a těm lidem se pouze změnilo prostě jméno, číslo pozemku a myslím, že tam bylo LVčko. Jo, takže to spíš o tom. Jestli můžu zareagovat, já si myslím, že tato diskuze bude víceméně zbytečná, protože stejně se ukázalo, že většina těch lidí má k té smlouvě nějaké připomínky, takže ono se to více či méně od toho vzoru bude lišit. Některé ty připomínky jsou víceméně nepodstatné, některé jsou z mého pohledu zásadní a my jsme se bavili s Martinem a s Klárou, že s těma lidma, kteří k tomu mají ty zásadnější připomínky, si sedneme a probereme to s nima. Některé ty věci jsme schopni odsouhlasit, některé ty věci se do té smlouvy o smlouvě budoucí dostaly na žádost povodí a tam bych byl opatrný v tom, abychom to bezvědomí povodí sami změnili, jo? Protože pak se může objevit nějaký problém. A v situaci, kdy ta smlouva, která se bude podepisovat, se bude od toho vzoru lišit, být v nějakých drobnostech, tak bych i na to zastupitelstvo určitě dál, jo? Ať si zastupitelé sami vyhodnotí, jestli ty změny jsou nebo nejsou podstatné. Nevím, jak to bylo konkrétně u toho pana Klemeše, ale pokud to podepsal tak, jak se mu to předložilo nebo odsouhlasil, tak pak asi souhlasím s Radkem, že je to nadbytečné. Na druhou stranu, pokud to ty auditoři takhle řekli, tak bych jako tomu požadavku vyšel vstříc, protože nejhorší, co se může stát, je, že se o tom bude hlasovat jakoby navíc, jo, zbytečně, ale pokud to chtěli, tak je podle mě jednodušší to na ten pořad přidat, než se pak s těma auditorama dohadovat, proč jsme to neodsouhlasili jednotlivě. Ale jinak samozřejmě souhlasím s tím, co zaznělo. Ty zkušenosti z toho Olomouckého kraje, pokud to takto projednáváte, samozřejmě to se nám stalo teďka při projednávání se Stiskalovýma, že lidé k tomu mají připomínky a nekoresponduje to s tou vzorovou smlouvou. A říkám, některé ty připomínky jsou, to jsou samozřejmě drobnosti, technikálie, někde byl třeba překlep v datu narození, někde chtěli doplnit jedno slovo, to je úplně v pohodě, jo. Ale pak tam měli nějaké připomínky ve vztahu k té lhůtě, od které má obec povinnost to odkoupit. Jo. My jsme tu smlouvu koncipovali tak, že ta lhůta je 10 let od kolaudace té stavby, ať je tam dostatečný časový prostor pro rozplánování těch peněz, jo? Aby se nestalo, že najednou budeme muset zaplatit moc peněz najednou. Oni to chtěli už od stavebního povolení, aby to běželo. To znamená, teoreticky bychom se mohli dostat do situace, že stavba získá stavební povolení, nám začne běžet lhůta na ten odkup, ale ta stavba se pak nerealizuje z jakýhokoliv důvodu, třeba se neseženou peníze nebo se objeví nějaký stavební problém a tak dál. My přesto to budeme muset odkoupit. To znamená, vypadá to jako drobnost, ale jako drobnost to není a hlavně, jak jsem říkal, bude to potřeba ještě si odsouhlasit s tím právníkem toho povodí v nějakém kolečku, takže tím pádem si myslím, můj odhad je, že většina těch smluv se od toho vzoru bude nějakým způsobem lišit a z toho důvodu bych považoval jako za transparentní, ať to na to zastupitelstvo jde, jako vždycky, když se tam nějaká změna udělá. Pokud je to takhle, tak jo. Jo, a říkám, já se budu snažit teda s těma lidma potkávat, vysvětlovat jim to, proč to ustanovení je takový, jaký je, a pak samozřejmě se uvidí, jak to budou akceptovat nebo ne. Tak děkuji. Já k tomuto ještě bych si dovolil podotknout, protože tak, jak bylo v příloze, probíhají výrobní výbory. První byl vlastně někdy v březnu, výbory výbory. Zástupci Povodí Moravy přijeli na první výrobní výbor představit nám vlastně projekční firmu VRV, která má sídlo v Olomouci, čili jsme v kontaktu, bavíme se i samozřejmě mimo Povodí Moravy, když jsme měli jeden, a to je tam taky přílohou, jeden řekněme, výrobní výbor s okleštěné verzi. Přitávali jsme tam nějaké připomínky, jak se to týká hráze fotbalového hřiště, jak se to týká vlastně hráze, která je na západní straně nebo severozápadní straně našeho katastru, to je od toho fotbalového hřiště nahoru na sever směrem z Eltru i samozřejmě jižněji za Vlkořskou. Co bych ale chtěl zmínit, a to zaznělo z úst vlastně zástupců Povodí Moravy, je to i v tom harmonogramu, někdy do dvou let by měla být vlastně vypracovaná tady ta projektová dokumentace, na které i my na základě nějaké smlouvy, kterou
se snažíme doladit z původní Moravy. Budeme finančně přispívat tam asi 500 tisíc. Musíme samozřejmě tu smlouvu doladit a pak projednat tady na zastupitelstvu. A co tam zaznělo na základě harmonogramu, někdy do dvou let by mělo být vypracovaná teda dokumentace pro společné územní řízení a stavební povolení. Na to bude to samozřejmě na magistrát povolení a mělo by ta stavba, samozřejmě bude v veřejném zájmu, tak by měla nabít právní moci. A to je ten rozhodný okamžik, kdy se může začít stavět. Zástupci povolení Moravy řekli, že samozřejmě začnou stavět až tedy, jak budou majetkoprávní vztahy vyřešeny. Ale já už z toho pohledu vidím světlo na konci tunelu, že ta projektová dokumentace bude zpracovaná, nabíde právní moci, budeme moct nějakým způsobem snad dotáhnout do konce ty majetkoprávní záležitosti. Samozřejmě nikdo si asi nemyslí, že bychom sepsali všechny smlouvy o smlouvách budoucích nich, nebo těch lidí to koupili, do budoucna určitě nebudeme všichni ty souhlasy a budeme se začít ten vyvlastnění. Ale já předpokládám, že se intenzivně tomu teďka budeme věnovat, máme domluvený nějaký postup a že do budoucna teda tato povolivá ochrana získá veškerý teda náležitosti, teď myslím, že souhlasím, že to bude majetku a začne se realizovat. Samozřejmě na to navazuje nějaká další část, a to je ta finální částka, co se týče realizace. To asi bude předběžně teďka se bavit, protože těžko říct, do jakého dotačního titulu to bude a jaká tam případně bude spolní část. Pokud by to bylo tak, jak ta projektová dokumentace těch 10% v těch vysoutěžených 11 milionů 500 tisíc z toho obecní rozpočet určitě tak nezatíží. A kdybychom se teďka bavili třeba o těch 700 tisících nebo 750 tisících, 10% pokud by bylo, tak už je to 75 milionů v rozpočtu obce, to určitě jako těžko bude hledat. Takže to jenom říkám pro informaci a pro to, aby věděli, jak je v té fázi i podle původní momentálně. Ten harmonogram je stanovený, probíhají tam geologické průzkumy, geodetické zaměření, hydrogeologické průzkumy. Dotčení obyvatele jsou, kteří ty hydrogeologické průzkumy se týkají nejenom obec, ale samozřejmě obyvatele jsou kontaktováni, se souhlasem postup na pozemek. To jste možná zaregistrovali, jestli se vás to týká, samozřejmě ne, všichni s tím souhlasí. Řešíme právě s těmi projektanty posunutí třeba těch sond, tak aby to bylo převáženo v těch obecních pozemcích. Tolik asi informace k tomu. Ještě další podněty. Pan Šikoš? Já mám jenom takovou menší výhradu k tomu pozemku těch stiskalů. Určitě nemám problém s tím, aby ten kousek jako prodal po tom zateplení, ale vadí mi, že my vlastně nevíme, jaká je ta výměra. Že ona v té žádosti píše 15 metrů, už tady ještě teďka se zmiňovalo 10, bude to určitě geometrickým plánem, třeba to bude 30, jo, jestli na to pak nebude zasahovat nějakých sítí a tak dále, takže já proto ruku bych zvedl, ale chtěl bych vědět výměru, kterou prodávám. Geometrický plán byl samozřejmě zpracován následovně, to jsou náklady, které jdou zatím na stiskalovýma. Tam ta situace vznikla už při stavbě toho rodinného domu, nejenom pro zateplení, ale tam jsou i dva podpěrné sluby, které podpírají střechu a samozřejmě té povolenci to nějakým způsobem potřebují. Jestli tedy, já jsem se ptával samozřejmě, jestli musíme koupit toho rodinného domu, jestli dostali vlastně podklady, třeba nějaký souhlas obce tehdy se stavbou, protože samozřejmě nevím, jestli to bylo přesně zaměřené a ti Němčákovi, kteří to stavěli, věděli, že to staví ty sloupy na hlasí moře. Geometrický plán ale bude určený na stavě. Dělalo se to tam, myslím, v minulosti. Takže tak. Já si dovolím... Tam se, Marťo, bavíme o nějakých do metru podél té domu, ne? To si myslím, že ani některý... Nějaký? O 80 cm, že? Co se bavilo? Já bych si dovolil teda... Ještě, Marťo. Já osobně bych se přikláněl taky k názoru, že schválit to až v okamžiku, kdy bude přílohou smlouvy geometrický plán. Taky s tím nemám problém jim to odprodat, ale mělo by to mít všechny náležitosti. Děkuji za podnětné připomínky.
Informace paní Galakové, to asi netřeba komentovat. Já si dovolím teda ještě přednést ty návrhy usnesení a budu hlasovat jednotlivě. Čili první se týká Hlaváčové zastupitelstvo obce Tulky schvaluje uzavření kupní smlouvy na parcelu číslo 3870 celou parcelu číslo 5055 paní Michaly Hlaváčové a podle přílohy. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Děkuji. Toto usnesení je přijato. Smlouva smlouvy budoucí kupní pan se s panem Zbyňkem Klemešem. Zastupitelstvo obce Tulky schvaluje uzavření smlouvy o smlouvy budoucí kupní mezi panem Zbyňkem Klemešem a obcí Tulky na budoucí pozornosti číslo 3431 a tohle přílohy bude pro přijetí této smlouvy. Děkuji. Prodej části pozor považujeme Stískalo, zastupitelstvo obce Tulky schvaluje prodej části pozor parcelní číslo 215/1 mezi obcí Tulky a manželem Stískalovým a tohle přílohy. Kdo je pro přijetí? Já jsem podal návrh, aby se potom hlasovalo, až bude geometrický plán, takže to beru to jako protinávrh. Říkám, nemám problém s tím to odprodat, ale ne, tady toto nemá všechny náležitosti a navrhu to stáhnout z programu. Takže protinávrh zní, můžeme to nějak formulovat, ať se to dá. Bere na vědomí žádost manželů Stískalový a hlasování bude až po dodání geometrického plánu. Tak, dobře, pokud to byl protinávrh, já jsem to úplně nezaregistroval, že to takhle myslí, ještě ne. Takže kdo je pro přijetí návrhu usnesení, tak jak formuloval pan zastupitel Jindra Válek? Kdo je proti? Kdo je proti? Chtěl zeptat, co si mám představit pod pojmem vjezd. Předpokládám, že se jedná si o tu nájezdovou rampu u vchodu do toho domu. Kompletní ten nájezd z té ulici od dědiny, kde v minulém roce proběhla ta přeložka toho rozvaděče. To bude 500 000 jenom na rekonstrukci tady toho nájezdu? Ne, tam je 450 000 navržených, protože máme cenové nabídky, ale v podstatě vycházíme z té nejdražší cenové nabídky plus rezerva zhruba 10%,
Předpokládám, že samozřejmě na radě bude schválená nabídka nebo jedna z konkurenčních nabídek, které jsou výrazně, výrazně nižší, takže tam bude úspoře těch finančních prostředků. Já osobně bych se rád s tím seznámil, jestli je to možný, než teda zvednu ruku s těma nabídkama, co tam z toho bude stát těch přes 400 tisíc, že? Mně to přijde jako tohle částka vysoká. Tohle je převedení z fondu oprav na účet v podstatě v účetnictví, ale konkrétní cenová nabídka samozřejmě a konkrétní projekt se samozřejmě nestavuje tady úplně k téhle částce. A o těch nabídkách potom rozhoduje samozřejmě rada, která si vybere tu nejhodnější nabídku. Ale tady se teď nebavíme o tom, že ty peníze utratíme na ten věc, jenomže je převedeme a bude možnost je použít tady na těchto opravy. Pokud mám odsouhlasit to, že něco převedu, tak bych měl vědět na co. Já bych měla taky dotaz. Ono by to mělo být v rozpočtovém opatření. Jako musí to být na financování, zapojení zůstatku, příjmové části, jako příjem na běžný účet ve výdajové části, výdaj na fondu oprav. Tak teď nevím, jestli teď už na zastupitelstvu schválíte ještě tady to, abych mohla udělat rozpočtové opatření tady ty tři zápisy. A nebo to necháte do rady? Já předpokládám, že tady v minulosti jsme schvalovali to zapojení, pouze zapojení na zastupitelstvu a rozpočtové opatření potom se schválilo. Ale já ho tam nemám, tady já jsem to nevěděla, tady toto. Tady bude potom nás. Tady je až příští měsíc, takže až v té době budou známy ty cenové nabídky, které tam vstupují. Já chápu, jak Jarda říkal, vlastně, že neodsouhlasujeme nějaké přijetí nabídky, bude to asi částka nižší, ale souhlasím taky s Jindrou, že když už teda mám přesouvat nějaké peníze z nějakého dílu do dalšího dílu, tak bychom měli mít ty podklady trošku lepší, aby jsme viděli, na co to má jít. Takže souhlasím i s Jindrou. Děkuji za připomínku. Někdo další? Pavel. Vidím, že aktuální zůstatek je přibližně 800 tisíc korun a tam s těma 400 tisícama se tam vyjdeme dvakrát. Tak mě zajímá ten skutečný důvod, teda proč to tam má převádět. Ještě jednou. Takže aktuální zůstatek na tom účtu je 800 tisíc. No. Správně. Tak s tím účtem hospodaří samozřejmě zastupitelstvo obce a to, proto, aby jsme to mohli použít, tak musíme převést ty finanční prostředky z toho účtu fondu opravy toho hospodářství do rozpočtu. A ten zbytek, ta polovina tam zůstane. Jo. Tam jsou peníze, které vlastně se třídí nájemníci. Ten aktuální stav je, teď nechci kecat, jestli to 10 korun. Jestli já můžu, jako tam je vlastně uvedeno, že je to částka 450 tisíc. Ty jsi tady vlastně říkal, že je to v podstatě jako kdyby to víš, že s nějakou rezervou. Tak já nevím, jestli tam třeba nemělo být uvedeny víc těch, jo? Jestli jsi to chtěl dělat navíc pro věcí, nejenom na věc, protože jestli už teďka víš třeba, že máš tam cenové nabídky a předpokládáš, že budeš navrhovat do rady, že tam bude, já nevím, nabídka, která vychází částkou, já nevím, 300 tisíc, tak prostě těch 150 tisíc, co? Protože tady bude jako zastupitelstvo přijímat, že uděláme 450 tisíc, pak se bude řešit rozpočtové opatření, kde už třeba budeš se bavit pouze o 300 tisících, tak to bude trošku v rozporu. Takže nevím, jestli nebylo hodnější prostě připravit to třeba tak, že prostě, když už znáš ty nabídky, tak prostě tam půjde 300 tisíc, nebo jestli jste chtěli 450 tisíc použít na opravy, by to pořád, ale nebude to jenom na věc, bude to ještě na něco třeba na stejný baráku nebo na jiný barák. To mohlo tam být, mohli tam být těch důvodů jít. To je jako... Tam je teda napsaný věc u toho zrátka, ale samozřejmě je to ta rekonstrukce toho střízní zepředu, nicméně i ten věc zezadu, který se opravoval v minulosti, tak bohužel ta oprava byla provedena tak, že opět oblízkává ve toho zatíká pod to, takže my teď řešíme opravu kompletně rekonstrukci toho předního a opravu toho zadního. Takže je to tam možná mohlo být teda uvedeno. Co je v tom vězdu, ale já
netuším, z jaký, jak rada rozhodne, jestli řekne, my chceme tady tu nejdražší nabídku, což by za mě nebylo ekonomicky výhodný, a budu muset hledat částku na to opravdu to zaměstnávat, nebo řeknu, ano, bereme ekonomicky nejvýhodnější nabídku a z toho zbytku se ta finance zase vjezd, akorát že ze zadu toho odborného trhu. Je, pro mě by osobně stačilo, kdyby tam bylo popsáno, že prostě ten přední stav, to vím, to, a udělala se přeložka, tak to je mi naprosto jasný. Ale prostě pokud se bavíme i o tom zadním vjezdu, tak kdyby tam bylo uvedená věta, bude se to, ale pravděpodobně se část těch prostředků, nebo rovnou tam uvedu, ta část bude určena na opravu obou vjezdu, tak pro mě nemá co, protože... Tam proto je tam napsaný vjezd, že skutečně fakt nedokážu teď v současné době rozklíčovat, jak ta rada se rozuměje, kterou z těch nabídek vybere, ale nicméně budou se rekonstruovat de facto oba vjezdy nebo oba ty vchody na tom To já souhlasím s Radkem, že pokud by se to rozšířilo na ty další vjezdy, tak už se to dá, si myslím, celkem zdůvodnit, takže pokud by se ta věta doplnila, že to bude použito na opravu přístupových ramp na DPS Dědina, tak to si myslím, že by se dalo schválit. Tak v tom případě ono to samozřejmě v usnesení není nijak specifikované, že jsou to vězdy, ale teda v té důvodové zprávě tím pádem můžeme zahrnout. To usnesení je, že to schválení dle předložené důvodové zprávy. Takže dle důvodové zprávy bude změna, bude to v podstatě na vězdy, na DPS zdravotníky. To určitě, já ještě do toho smutím, musím říct, že máme pamatujete tam ty vězdy, jak to tam dotáhlo. Nejenom tady ty dva, ale i samozřejmě ty další, ať už je to na Zámení, nebo je to na Kozlovské, jsou vlastně v špatným technickým stavu, už se několikrát opravovali. Zrovnání, já jsem v minulosti navrhoval nějaké tam úpravy, kdy tam byli, řekněme, odborníci, kteří to měli vyřešit, nicméně se to opakuje a zase ty problémy tam jsou. Kolega místo starostu má nějakou alternativu řešení, protos z nějakých, nevím, já tady jsou úplně, tady jsou to technicky znatné. Ty sloupky tam nebudou vyzděné, budou v podstatě to zábradlí a ty sloupky budou z Nerezu. Tak jak je to třeba, tam to teda není z Nerezu, ale podobně je to v Alzheimer centru v Přerově, ty nově vybudované, aby to nedocházelo k tomu, že skutečně z toho těch cíl a z toho zbytně dochází k odpískávání toho materiálu a tady je zaručená větší životnost. V té důvodové zprávě teda... Tak rekonstrukce vjezdů, proškovy, no. Tak, nicméně návrh jsme si zůstává stejný, pokud není proti návrh. Tak, já ještě zůstřečím na zpovitelstvo od Cetrovky schvaluje na použití části finančních prostředků z fondu oprav bytového hospodářství od Cetrovky v roce 2024 a tohle předložené důvodové zprávy, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. Máme? Kdo je proti? Kdo se? Tak, děkuji. Bod číslo 11, smlouva o poskytnutí příspěvku na zajištění dopravní obslužnosti Olomouckého kraje. Je to smlouva vlastně schválená na Olomouckém kraji, obecně už minulosti a teďka vlastně přispívá na dopravní obslužnost, je to ta doprava, kterou zajišťuje Olomoucký kraj. Smlouva, vzor smlouvy je v příloze, samozřejmě tady není tady příjemce, poskytovatel a příjemce dne, ty normální záležitosti. Návrh usnesení k tomu to je zastupitelstvo obce Trouky schvaluje smlouvu o poskytnutí příspěvku na zajištění dopravní obslužnosti Olomouckého kraje a podle přílohy. K tomu to otevírám diskuzi. Tak návrh usnesení byl předložen, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. Spočítám, tak děkuji. Bod číslo 12, spolek pro Tovačovská jezera, je
tam vložená nově studie. Tento bod my jsme projednávali na prosincovém zasedání zastupitelstva obce. Týká se to spolku, který sídlo má v Tovačově na Štěrkovnách. Pan členy spolku jsou například město Tovačov, předseda aktuálně z loňského roku je tam Jiří Šírek, bývalý starosta z Kojetína. V mém pohledu, když jsem na tom jednání byl přizvaný toho spolku, je to výhodné pro obec, tak aby měla informace, které se týkají vlastně toho těch záměrů, jak Štěrkové, tak nějakých spolků, které tam působí, už environmentálně, co vlastně z toho těžební společností je zamýšleno. Samozřejmě Štěrkovny jsou jeden z těch vlastně členů spolku. Je k tomu, jsou tu navržené dvě usnesení, jedno zastupitelstvo obce Troubsky souhlasí s členstvím ve spolku do Tovačovská jezera, ještě doplním, že ten členský příspěvek je tam 100 korun, a druhý usnesení zastupitelstvo obce Troubky dobře ve starostu obce na místa Martina vedla zastupování obce Troubky při jednání spolku pro Tovačovská jezera. K tomuto otevírám diskuzi. Tak pokud tomu tak není, tak si ho... Já bych se nám dovolil, máme tu studii, přílohové studie, která obsahuje zmínky o nějakých výkresových částech a jiných přílohách a ty nejsou součástí tohoto dokumentu. A nejedná se o první ani o jediný případ, kdy se nám to stává. Já bych chtěl, aby ty, když přijde nějaký dokument a ten se odkazuje na nějakou přílohu, aby byl opravdu součástí toho dokumentu, na který se odkazuje. Opakovaný případ, jak říkáš, snažíme se v tomto být pečlivý, ne vždycky to tak samozřejmě. To je dokument, který je stažený z DVDčka, jsme to dohledávali, ty podklady, samozřejmě před pracovním zastupitelstvem, bohužel ty ostatní, ty grafické přílohy se nám podařilo dohledat. Já osobně se připojím k tomu, že prostě ty podklady jsou nedostatečné pro to, aby jsme mohli jakoby kvalifikovaně posoudit, jestli má význam, aby jsme se mít takového spolku účastnili. Nevím, kdo je člen, jak to tady řekl, to tady řekl teď, ale to si myslím, že mělo být v materiálech jako v úzobu, aby jsme se o tom mohli, nebo aby jsme si to mohli proštudovat a zamyslet se. Co to je za spolek, kdo ho řídí, jaký je účel, jaký je nějaký prostě financování, protože pak, pokud máme dát něco, být 100 korun, tak si myslím, že bychom měli vědět co, do čeho. A ne předložit studii a čekat, že prostě bude starosta zastupovat ve spolku. To je věc, která samozřejmě se řešila další dobu, já ze stručnosti bych se to snažil komentovat. Když jsme nastoupili na otec, tak si řekl, že správně, ale vlastně Polišenský, který je ředitelem Štěrkovem. Nevím, kdo nám by to doplnil. Ti, co tady na obci působili, tak ho asi znají. Ten nás na tady tu nabídku, abychom se účastnili toho spolku, přesvědčoval. Já samozřejmě jsem tam byl přizvaný. Hlasovat jsem nemohl, protože nejsme členy spolku. Mimochodem v té době vlastně nebyl členy spolku ani obec Hlubodice. Nevím, jestli se to přímo týká, jako, tak jak nás, že je to mimo jejich katastrální území, možná, že to jedno jezero leží na jejich katastrální území, ale ty Lobodice do toho vstoupily. Čili ten vlastní Kolišenský se nás snažil přesvědčit, ať tam nějakým způsobem jedeme, protože já jsem tam jel. Mně z toho pohledu, který tady říkám, tak se to jeví jako smysluplný, protože přestože to není na našem katastru, tak jsme blízké. V blízkosti těch Tovačovských jezer, myslím si, že spoustu Troubičáků je rybářů, chodí to na procházky, když nevíme, jak to oficiálně je povolené nebo ne, to potom pátrat budu. Ten spolek samozřejmě má nějaká pravidla, je to zapsaný spolek, čili je registrovaný u rejstříkového, spolkového rejstříku. Já jsem v minulosti vlastně stahoval z justice.cz podklady, jak stanoví, který mám tady před sebou, tak ty předsedy, ten jednací řád, který oni tam měli být, mají tam i
samozřejmě neaktuální informace, ještě platné z toho loňského roku. Já dneska jsem se právě na to díval. Je to tak, ty podklady jsou neúplné. Je to vlastně Polišinský, on se nedávno znovu volal, ale jestli to projednáme, na to jsme se domluvili ohledně té studie, aby nám ji zaslali, jak vidíte, na čem třeba ten spolek pracuje. Tolik pro upřesnění, myslím si, že 100 Kč nás nikdo nezabije. Samozřejmě tam člen může být i fyzická osoba, pokud mě to zajímá, tak já se to můžu přihlásit. Musí tam být samozřejmě vůbec. Takže tak. Dotazy? My víme teda, kolik je ten příspěvek, nebo to jenom... 100 Kč je placený na poslední valné hromadě, která ona proběhla v pátek. Byla. Tam já jsem byl přizvaný, že pracovně se domohl, ale co proběhlo, pokud to nezměnili, tak v loňském roce někdy v listopadu, tak v nosto. Jaká plynou další práva a povinnosti člena? Ze stanov. Já můžu přečíst. Hlavní činnost spolku je vykonávána za účelem ochrany přírody a krajiny na území Tovačovský jezer, jakožto i za účelem rozvoje této oblasti, její propagace a péče o ní. Hlavní činností spolku je především podporovat v rámci schválených plánovacích dokumentací, plánu péče jednotlivé projekty, obzvláště v oblasti ochrany přírody a krajiny na území Tovačovský jezer. Vytvářet a realizovat vlastní projekty v oblasti ochrany přírody a krajiny na území Tovačovský jezer. Podílet se na projednávání záměrů v oblasti územního plánování, vytváření územních systémů ekologické stability, posuzování vlivu na životní prostředí a dalších koncepčních dokumentů. Účastnit se správních řízení týkajících se odstrany ochrany životního přírody a životního prostředí na území Tovačovský jezer. Provádět aktivitu odbornou, vzdělávací, výchovnou činnost na území Tovačovský jezer. Provádění ediční, propagační a osvětovou činnost na území Tovačovský jezer. Provádět činnost směřující k péči o přírodu a životní prostředí. Vedlejší činnosti spolku je zajišťování prostředků pro naplňování jeho účel a vykonávání jeho hlavní činnosti, jako je především prodej propagačních materiálů obsahujících se Tovačovský jezer a obchody. Členem se může stát každá fyzická osoba, která je starší 15 let, každá právnická osoba, která chtějí, aby bylo aktivně podílet na činnosti spolku. Členství ve spolku je dobrovolné. Členství vzniká přijetí člena, čili pak samozřejmě by musela být valná hromada, abychom měli přijetí. Zájemce o členství může být přijat na základě písemné přihlášky. Orgány, valná hromada, výbor, valná hromada členů spokojenějších orgánů. Chází se minimálně jednou ročně. Jednání vede předseda nebo jednatel nebo jiný výborem pověřený člen. Já jsem jenom chtěl pomáhat, sice bylo řečeno, se nás to přímo netýká, protože to zájmové území není v našem katastru, ale jsme v něm tu výhodu, aby jsme jako obec měli ty informace, které se tam v podstatě řeší, by to není v našem katastru, protože víme teď třeba o těch různých záměrech, ať už třeba těch developerů a tak dále, ty ne přímo dotčení, protože se jich to taky netýká, ale třeba nešlo. Neměl představu vůbec o tom, co se tam chystá, ať už na našem katastru, nebo co se chystá v Přerově. A my tady díky tomu to budeme mít aspoň za mě tu výhodu, že budeme mít ty informace tady, co se týká té krajiny a toho území, který je v bezprostřední blízkosti Troube, což si nečeká. Děkuji za doplnění. Ještě dotaz. Já jenom takhle můj pohled na to, sice se nás to jako obce přímo netýká, ale částečně asi ano. Dost občanů, co tak jsem slyšel, si stěžují, že jim praskají baráky. Proč to tak vzpomínám? Já tam mám zhodu okolností tady na Troubeckém jezeru, je to Tovačovský, ale je to tady u těch Troubek, zahradu nebo okolnost, mám tam ty vánoční stropy, a už řeknu 5 nebo 6 let ten bagr štěrkoven stojí na jednom místě a furt bagruje na jednom místě. A myslím si, že takový spolek asi by mohl aspoň nějak stáhnout dotace, teda dotazy, na třeba na štěrkovi nebo na úřadu, který povoluje tady těžku, jestli vůbec je to možný, protože když vezmu ten pozemek jako tu platák, jako říkám platák, mám na ty vánoční stromky, původně to byla rovina a dneska už jsou tam vlny. A mám takový pocit, že možná malou čerta na stěnu, ale že by mohlo dojít i dokonce přetržení Bečelové hráze, protože
když si představíte, že je tam pár metrů od břehu, hloubka 40 metrů, tak to je tam opravdu jenom taková stěna postavená a nemůžu si představit, jak to by teda k něčemu takovým došlo, jak to kdo bude řešit a když nic mám, aspoň teda, jak říkal místo starosta, ty dotazy na štěrkovny, případně na něco jiného, to je ta velká otázka, no a pak jsou ta menší otázky, jako že například jeden z občanů Tovačova si tam postavil bez nějakého stavebního povolení a tak dál, chatu, v podstatě je to vlastně už, má to pevný základ a tak dál, no a má dokonce snad pro nějak to odstranit tu stavbu, ale řekl prostě, že ji neodstraní a kdyby mu dali pokutu, tak on mu zaplatil, aby tam fungovaná. A teďka je to precedens, ale je to jedna paní povídá, nemám nic potvrzeného. Tak by to byl precedent, že se tam začnou teda ti stavět chaty a je to trojpice vody a podobně, to je hromada otázek, které souvisí s jednak životním prostředím, jednak s tím, že teda se to dotýká i obce. No, tak uvážit tady tenhle názor nebo pohled a já osobně bych byl třeba pro. Děkuju za informace k tomuto určitě. Já ještě bych mohl, jestli si někdo vzpomenete, já jsem to tady hledal, my jsme o tomto jednou hlasovali a bylo to loni 18.12. na zastupitelstvu a tam jsme to, řekněme, odsunuli, jenom to přečtu, že jsme odsunuli z důvodu nedodání nebo nízkého počtu informací. Dneska to máme na zastupitelstvu znovu a znovu takový malý pokus o něco, čemu já nechápu, takže já dávám proti návrh vyřadit tento bod úplně z jedna. To se mělo řešit na začátku. Vyřešit pod jednání, samozřejmě ten návrh, jestli je nějak sformulovaný. Ano, jestli se můžu ještě vrátit. Jo, jak Pavel mluvil o tom, jaký teda z toho plynou ty práva a povinnosti, tak jedna věc je ten poplatek, ten je symbolický, ale v článku 5 odstavec 1 těch stanov je napsáno, že člen má právo a povinnost aktivně se podílet na činnostech spolků a ty činnosti je to, co tady vlastně četl, to znamená vyhledávat finanční zdroje, chránit životní prostředí, provádět nějakou výchovnou činnost a tady tyhle ty věci. Nevím, do jaké míry se to v rámci toho spolku řeší a otázka je, jestli by to vůbec bylo jako právně vymahatelný, ale teoreticky, pokud bychom do toho spolku vstoupili, tak se zavážeme k tomu, že aktivně tady ty činnosti budeme vykonávat. Jo? To znamená, že budeme realizovat, třeba když si vezmu jeden příklad, realizovat vlastní projekty z oblasti ochrany přírody a krajiny. To znamená, já určitě jako nemám problém s tím, abychom se dostávali k těm informacím, které na nás určitě mají dopad, bez ohledu na to, že to není teda v našem katastru, ale jako zavazovat se tady k tomu, že aktivně budeme provádět nějaké činnosti, nevím. Děkuju za názor. Souhlasím s tím, co říkal teďka Ondra, a ještě bych jenom Staňo k té tvojí připomínce. Tak to jsou spíš otázky pro stavební úřad nebo pro báňský úřad a vznít tam nějakou třeba stížnost, ale nemyslím si, že tento spolek by to nějakým způsobem aktivně nebo nějak, jakoby, že by to vyřešil, jo? To si nemyslím. Jo? Co se týče informací, jako, co se tady děje jako okolo nás, to určitě jsem za, ale od toho tady máme třeba i ten mikroregion a další jakoby, nástroje, jak se ty informace dozvědět, takže úplně nedávám tomu takovou váhu, tomuto spolku. Jo, děkuju. Pokud někdo další, tam byl nějaký protinávrh? Není potřeba, mohu hlasovat proti. Nechám tady zastupitelně. To první usnesení budeme zase hlasovat jednotlivě o těch usneseních. Zastupitelstvo obce Trouky souhlasí s členstvím ve spolku pro Tavačovská jezera, kdo je pro přijetí. Kdo je proti? Děkuji, zdržel se. Tak děkuji. A tím pádem samozřejmě není potřeba hlasovat o tom dalším usnesení. Dostávám se bodu číslo 13 slovo o poskytnutí krátkodobé návratné finanční pomoci se svazkem obcí Mikrorajon Střední Hana.
si poprosit kolegu o představení této schválení. My jsme na minulém zasedání zastupitelstva schválili jak to rozpočtové opatření, tak i tu ten příspěvek. Jediné, co v té době nebylo v dispozici, jako podklad, ještě byla ta vlastní smlouva, kterou teda předkládáme nyní s tím, že se odvolává samozřejmě na to minulé zastupitelstvo, kde byl ten příspěvek byl schválený. Týká se to jak kompostéru, tak toho nádobí. Jen taková informace v bodu 13. V týdnu od 13. května začne výdej těch kompostérů pro obyvatele, kteří budou mít zájem pro CNC v sobě. Takže to je informace a návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje smlouvu poskytnutí krátkodobé návratné finanční výpomoci mezi obcí Trouky a Svazkem obcí Mikroregion Střední Hana a tohle přílohy. Tak, děkuji za přednesení zprávy a návrh usnesení. Osobně bych se chtěl zeptat na ty kompostéry, jestli už je připravený nějaký klíč, podle čeho se ty kompostéry budou lidem dávat. Jak se na pracovní zastupitelstvu zasnělo, že ty kontejnery budou vypůjčený teda pro ty občany. Jestli už je připravena nějaká hranice, jestli mají docela velkou zahradu, může mít dva, nebo jeden bude mít jenom jeden, jeden bude mít malou zahradu. Jsou nějaké pravidla pro potom vlastně vypůjčení si takového kompostéru? Tady tyhle výzvy se periodicky opakují. V minulosti třeba Tupače nebo Vukovodice už absolvovali těch tady tohle už několikrát. My jsme do toho vstoupili poprvé tady do té akce. V minulém volebním období tady proběhla nějaká anketa, kde se vyjadřovali obyvatelé, jestli mají zájem. Tam se řešilo více otázek, co se týče odpadu. Jedna z těch otázek byla, jestli mají zájem o kompostery, takže ano, máme nějaký druhý seznam. Seznám obyvatel, kteří vyjádřili už v tom loňském roce kladný souhlas s tím, že by ten kompostér chtěli. Takže máme nastavené samozřejmě pravidla podle mikroregionu de facto tak, že budou prvotně uspokojení tady tíhle obyvatele, pokud to budou mít zájem. A potom ten kompostér v podstatě může být, protože jsme vzali samozřejmě více, než vyšlo z toho, takže může být pak rozdělat mezi všechny ostatní. Ale primárně v podstatě to asi bude, nepředpokládáme, že by to chtěl úplně každý, díky tomu, že teď funguje na kompostár a komunitní, takže nabídneme to v podstatě asi všem lidem od toho 13. Formou teda rozhlasu nebo informace? Samozřejmě informace bude internetem, webové stránky, Facebook, rozhlas, tak aby, proto jsme to trošičku dali, co tam ty svátky, ale aby ta informace se těm lidem dostala, kde možnost jak předběhem týdne, tak i o víkendu si to přijít, když se mnou pokud budu mít zájem. A samozřejmě předpokládáme, že pokud ten zájem bude tak velký, že uspokojíme všechny požadavky, tak, jak jsem říkal, ta výzva se opakuje, tak není problém eventuálně se do toho zapojit, tak jak třeba ten Tovačov nebo Trobodice se do toho zapojili opakovaně. Díky, Roman Šikor. Určitě s tou smlouvou tady souhlasím, v tom není problém, akorát jsem Jardo moc nepozdával ten klíč, jak si teďka říkal, že ten, kdo hlasoval v anketě před třema, čtyřma rokama pro, tak aby dostal teďka jakoby přednost, jo? Protože ta situace v tom odpadovém hospodářství tady byla jináčí. Takže tím bych to úplně jako nepodmiňoval. Já jsem to řekl možná nešťastně, ono ty informace máme, víme, kolik těch lidí prostě se nějakým způsobem vyjádřilo, takže pro nás to spíš bude taková srovnávací informace, že ano, budeme si to evidovat, prostě vyjádřili zájem v tom roce 2021, tuším, a teď si ten kompostér skutečně vzali, ale uděláme to, bude vyhlášené, že od 13. v pracovní dobu si můžou ti lidé po polední hodinách to vyzvednout. Když to nemůže přes týden, tak potom na to vyčleněná sobota, když si budou mít ten kompostér. Takže nestane se to, že ten, kdo hlasoval v anketě, že ten kompostér nedostane. To jsem chtěl vědět. Fakticky tam a bude
To určitě vím, si pamatuju, že to byly smlouvy o zápůjčce a tam bude vlastníkem Mikroregion nebo Maska, nebo kdo to bude? Jo, Mikroregion, předpokládám, že to dává Mikroregion. My to máme půjčený od Mikroregionu a půjčujeme to něm občanům. Takže to bude uzavírat jako Mikroregion? Jo. My máme smlouvu s Mikroregionem, vlastně tuhle, a pak máme smlouvy s jednotlivými těmi občanami, na základě kterých to budeme vydávat. Jo. Ty smlouvy máme za radě. Tak, ještě někdo do diskuze. Návrh teda to byl zastupitelstvo té Trojky schválilo smlouvu o poskytnutí krátkodobé návratné finanční pomoci mezi Trojky a svazkem obcí Mikroregionu Střední Jihlava a to je příjem. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Děkuji, to usnesení je přijato. Tak, dostáváme se bodu 14, který byl odložený až na začátku dnešního jednání a týká se teda programu rozvoje obce. Program rozvoje obce v aktuálním znění byl v příloze, plus tam byla přiložená důvodová zpráva, která se toho týká. Jsou tady vlastně, tuto zprávu zpracovala referent adaptaci paní Mírinka Rázdilová. Týká se to navrhované části, programové cíle pracovní aktivity, to v číslu 2. Je to v té důvodové zprávě popsané, je to tam změna teda energetické úspory na objektu mateřské školy, odborná učebna pro Zušetrovky, dětská skupina, dopravní automobil pro jezde a Zušetrovky, vybudování výzony v Troubkách a vybudování čtyřky cyklostezky, fotbalového hřiště, vybudování volnočasového sportoviště, skatepark a vybudování tribuny v areálu. Toto jsou vlastně důvody, které se to programu rozvoje obce Trojky budou měnit. Ten program rozvoje obce Trojky ne, neříkám, že vždy, ale v těch případech se přikládá k žádosti o dotaci tak, abychom na tady ty záměry byli v souladu a mohli na ty záměry čerpat peníze. Některé ty záležitosti už samozřejmě jsou rozjednané, rozjeté. Ať už je to třeba rozšíření učebny v základní škole v Troubkách nebo skatepark, tak abychom to dali do souhlasu. Návrh usnesení je zastupitelstvo obce Troubky schvaluje aktualizaci strategického dokumentu názvu programu rozvoje obce Troubky na období 2022-2023. Podle přílohy otevírám tomuto diskuzi. Pokud tomu tak není, dovolím si nechat hlasovat, tak jak bylo navrženo usnesení, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. Děkuji. A dostáváme se do bodu číslo 15, k informace, diskuze různé. První informace týkající se pozorku zapsaného na našem listu vlastnictví v Kautroku nad Bečvou, týká se to lesní pozemku. My v rámci jednání vlastně tak to vzniklo Srdká Trouky, kdy jsme se bavili o to prostoru areálu, který vlastně způsobem posunuje. Dlouhodobě víme, že ten vlastně to fotbalové hřiště, ta část samotného fotbalového hřiště zasahuje pozemku do Super plus samozřejmě těmi války, ten prostor zatím. Tak jsme vešli v jednání s Lesy ČR, základ podarovku, to VKáčka. Samozřejmě tam těch jednání proběhlo už víc, na základě toho přišel tento dopis, kdy máme doložit srovnávací sestavení parcel, katastrofové vlastnictví s pozemky s dřívější pozemkovou evidencí, nabývací listiny na obec Trojky od roku 1949, s pozemkovou knihu, smlouvy, nabývací smlouvy. Abych toto bral jako informaci v minulosti, taky na zastupitelstvu se to několikrát řešilo. Máme v tom momentálně teda na katastru zaslané žádost o svoje vysy z těch pozorných knih. Co se týče dál toho pozemku lesů ČR, tady je zakreslená mapa, tedy vlastně z toho vyplynulo, že my bychom mohli žádat o vlastně bezplatný převod té červené části, té fotbalové hřiště, práce protipovodňové ochrany a těch výrobních výborů i vlastně jednání při té protipovodňové prohlídce, kde byli účastní magistrát města Přerova, zástupci magistrátu a Povodí Moravy, tak jsme se bavili o tom, jestli tu
protipovodňovou hráz, která je tady v těchto místech, nevyřešit v té stávající projektové dokumentaci, při té nově zpracované projektové dokumentaci, nevyřešit tady tímto valem. Víceméně na posledním jednání ve čtvrtek zaznělo, jak ze zástupců projekční kanceláře BRB, že tam to konzultovali s magistrátem města Přerova, s územním plánováním, že tam problém nevidí. Zadavatelem samozřejmě Povodí Moravy zástupci taky nás informovali, že v tom problém nebude, samozřejmě budou potřeba, uvidíme jsme si to samozřejmě sami. Rozhodně na to zvědaví, jestli vyjdou nějaké průzkumy, které jsou v nejbližší době plánované. Jedna z těch skupráv měla být na tom parkovišti, ale uvidíme, jsme se nějakým způsobem posuneme do té hrazy, aby se zjistila stabilita. My jsme samozřejmě chtěli změnit z toho důvodu, že z historických zkušeností víme, že tam ta hra stála, prošlo to vlastně dvouma původněma, v 97. nebo 20. kvítický tam. Nedošlo k prolomení téhle hráze, došlo jenom k průsaku vlastně té podzemní vodě, která vlastně vyvřezla, nebo jak bych to řekl, na tom fotbalovém hřišti. Co říkali projektanti, tak by tam samozřejmě museli být nějaké technické opatření, ty myslím i rozšíření třeba té podobné hráze, bavilo se tam o údržbě té samotné hráze. Nicméně toto je jednání, protože to není v našem majetku, toto je jednání s těmi lesy ČR plus ty nabývací listiny na ty ostatní pozemky. Nějaké dokumenty k tomu máme dohledané historicky, co byly, uvidíme, jakým směrem se to bude vyvíjet. Bude to jednání, je to jenom pro informaci. Můžu se teda zeptat, z toho katastrálního pracoviště už ty nabývací tituly jako máme? My jsme tam museli zaplatit nějaký správný poplatek, který se zaplatil vysvětlený týden, ale ty nabývací listiny samotné ještě. No já bych chtěla, já se tady usmívám na Radka, protože my jsme vlastně v roce 2018, když já jsem byla ještě v radě, tak jsme to řešili a já jenom bych ho chtěla poprosit teda, jestli by mě doplnil, my jsme to už tehdy dohledávali, ty nabývací listiny. Tam bylo nějaký souhlasné prohlášení. Ano, souhlasné prohlášení tam bylo, ale tam nebyl žádná nabývací, že to je historický majetek, to nikdy nebylo prokázané. Tam někdy v 80. letech, někdy na konci 80. letech nějak geodezie prostě ty cesty přepsala na obec, teda tenkrát na MNV, to je první věc. Druhá mě teda zaráží, že tady lesní správa Bučovice, že nedohledali po lesní správě prostě v dokumentaci v rámci toho. Další věc, že jim tam vlastně oni podávali dokonce až odvolání kvůli tomu, že je to zapsané na naše LVčko až ČUZK nejvyššímu a tím to zamítli. Takže už to, jako, a oni vím určitě, že tam bylo, že samozřejmě se budou soudit, ale k tomu nedošli a to je asi jeden jediný důvod, že výsledek soudního sporu je krajně nejistý a jim bylo i nabízeno, ale samozřejmě lesní správy Prostějov, abychom se teda dohodli. Oni měli největší zájem o tu parcu 1878, což je ta hlavní cesta, tak tam byla možnost samozřejmě, že bychom jim to prodali za cenu stanovenou znaleckým posudkem. A nebo druhá možnost, prostě vyměnit to právě za tyhle pozemky, které oni v podstatě nepotřebují, ať je to za hřištěm nebo remízky, které jsou jako kdyby v polích, jo, typu remízek tady na Podbaví, jo, nebo které jako další remízky, které pro ně nejsou užitečné a výměrově by bylo udělat by se směná smlouva, nic by je to dohromady nestálo. Nemyslím si, že by to byl až zase takový problém pro lesy, že přijdou vůzovka o tenhle majetek. Ale na to ta lesní správa vůbec nereagovala, protože to řešili s tím geodetickým, nebo s geodetickým, ČUZK, ale tím to zamítli, co vím. Já bych se k tomu ještě vyjádřil z toho právního hlediska, protože v občanském zákoníku je napsáno, že pokud je někdo zapsaný v katastru jako vlastník, tak se má za to, že ten zápis je správný. A pokud ten zápis někdo zpochybňuje, tak je na něm, aby předložil ty důkazy. Znamená, pokud ta lesní správa tvrdí, že my jsme zapsaní na tom LVčku nesprávně, tak je na nich, aby k tomu předložili nějaký důkazy a případně se u soudu domáhali té v uvozovkách opravy. Z toho dopisu je evidentní, že oni žádný papíry v ruce nemají a chtějí je po nás.
A pokud už v minulosti někdy naznačovali, že se s náma chtějí soudit, tak v podstatě pokud my jim dáme nějaký důkazy o tom, že jsme tam napsaný nesprávně, tak na základě toho oni nás můžou teda zažalovat a domáhat se té opravy. A oni v tom dopise píšou, pokud budou nabývací listiny v pořádku, majetek od vás odkoupíme, jo? Ale pokud v pořádku nebudou, tak co, tak nás zažalujou. Jo? My kdybychom jim odpověděli, že jsme zapsaní jako vlastníci, tím pádem je na nich, aby nám případně to rozporovali a žádný papíry jsme jim neposlali, tak oni nám nic říct nemůžou. Jo? A teď je akorát otázka, jestli my se s nima teda chceme domluvit na nějaké třeba směně, nebo chceme jim ty pozemky převést, aby jsme je nemuseli udržovat a opravovat, pak ano. Pak má určitý smysl jim nějaký ty dokumenty předložit, ale tak, jak si to můžeme z toho katastru vyžádat my, tak si to můžou vyžádat i oni. A na mě to působí dojmem, pokud jste to už teda Radku někdy v minulosti řešili, že to tam usnulo, teď se tam někdo z nějakého důvodu probudil a chce po nás důkazy o tom, že my jsme těma vlastníkama, ale to my prokazovat nemusíme, my jsme na LVčku a tím to pro nás končí a jedině v případě, že obec má zájem to směnit anebo se toho zbavit, lidově řečeno, tak pak jim něco pošleme, ale jinak bych jim odepsal v tom směru, že prostě to, že si někde postráceli ty dokumenty, jde k jejich tíži a hotovo 20. To by byl rád, že jsme se teda spolu spojili a ten dopis napíšeme. Je to samozřejmě složitýho z mého pohledu. My jsme si ty listiny na tu výzvu jako zaplatili dohled. Vidíme, co tam bude, ale tam asi nic jiného nebude. Já vím, že šla i v roce někdy 2018 a řešili jste to na radě, co jsem k tomu dohledal, předžalobní výzva. Ano. Ale tím to skončilo, to se řešilo na radě nebo na zastupitelstvu? Na radě. A oni to vlastně tím pádem, jako pak, protože předžalobně, ale stejně to museli dát na ten ČUZK, to jim to zamítlo, to vím ten výsledek, že tak skončil. Takže podle mě, buď to bylo tím, že udělali organizační změny, že lesní správa prostě zanikla, že je pouze lesní správa Budžovice, která převzala nějaký rajon, jestli si to nepředali, ale to je na nich, já bych to souhlasil. Co my máme prokazovat, ať to prokážu? Tam totiž ještě na vysvětlenou, tam jsou jako dvě cesty, jak se domáhat toho vlastnictví. Jedna cesta je po té správní rovině, že podám nějaké odvolání u toho Českého úřadu zemědělského katastrálního, ale ten neřeší ty občanskoprávní otázky. On řeší jenom to, jestli to v tom katastru je nebo není zapsaný správně. Tam je nějaká odvolačka v Opavě, já nevím přesně ani ty postupy, ale pokud oni zjistí, že chybí třeba smlouvy v katastru nabývací, ale je to zapsaný z nějakého jejich pohledu správně, tak to dál neřeší. A tím pádem ten člověk, a to je jedno, jestli to je lesní správa nebo fyzická osoba, musí podat takzvanou určovací žalobu. To znamená, oni by zažalovali nás u toho soudu a tvrdili by, vy jste zapsaní jako vlastníci, ale je to naše. A ten soud by to musel rozhodnout na základě těch důkazů. Ale u toho soudu vždycky ty důkazy přináší ten, kdo podává tu žalobu. To znamená, na nich by bylo, aby vyštrachali, a jako běžně se tady v těch věcech vytahují tak ještě takový ty ručně psaný katastrální knihy tím švabachem, dá se dohledat jako spousta věcí, ale bylo by to na nich. Jo? Takže jestli nám, a to jsem ani nevěděl, že nám vyhrožovali nějakou předžalobní upomínkou, nic bych jim neposílal. Vůbec, jo. Prostě odepsat jsme v katastru zapsaní jako vlastníci, jestli chcete tu cestu, pojďte se s náma bavit o směně nebo o odkupu, ale rozhodně vám nebudeme my dokládat, že jsme vlastníci. Proto já jsem to zmínil, protože tady jednání, to je dobře, a co konkrétní informace toho fotbalového hřiště, tak tam s tím problém nemají. Ústně mě i ta paní Bedková řekla, že měli prioritně zájem o tři pozemky. Jsme se taky o to bude určitě 1878, ta hlavní parcela. To je. Ne, tady to mají označení. Tady mají víc, ale... 1826 skládka, to je u vjezdu vlastně do lesa, u bravny vody, na pravé straně tam je skládka a pak tady toto, 1992, 1994. To jsou dva pozemky, které jsou vlastně za Malou Čečkou, když se jede od Altánku doprava směrem na Lobodice, když jedete Malou Čečku, doprava hned je asfaltka do těch Lobodic a se dále tam je ještě katastr Citrovky a tam jsou dva pozemky právě 2252 a 1592, to už to ještě. O ty měli prioritní zájem.
Já vím, že v minulosti jsme se bavili a my jsme to i odsouhlasili, tuším, prodej toho velkého pozemku 1878. Zastupitelstvo to odsouhlasilo, ale oni si nechali zpracovat nějaký variantní znalecký posudek a tam se nedohodla. Tam byl rozdíl v ceně a pak oni vlastně šli tou cestou prostě tady tohle, tou právě. Tak a já jsem říkal, že mě i udivuje, že v minulosti některé ty lesní pozemky oni od nás odkoupili. To mě udivuje, že jo, něco tam bylo. Že něco odkoupili. Čili odpovíme jim, tak jak říká, to nachystáme. Ale na té dobu zase bylo odpovědět a dořešit tam to fotbalové hřiště s tím, že tam bude nějaká stanovená cena se znaleckým posudkem. A samozřejmě ty dvě části je tam naděje, že jedna 100% se dala vyřešit podle zákona o bezplatném převodu a ta druhá část, to je řešení, ta se týká. Takže toto je informace teda té žádosti Lesů ČR. Další je samozřejmě daň z nemovitosti. My jsme to projednávali dvakrát na radě. Týká se to samozřejmě toho, že v rámci konsolidačního balíčku my už v rámci letošního rozpočtu budeme mít asi 2 miliony 800 tuším plánováno na příjem z daně z nemovitosti, což je 100% příjem do rozpočtu obce. Jsou momentálně dvě možnosti, jakým způsobem to vyřešit. Pokud bychom o tom uvažovali, já to dávám taky jenom pro informaci a metodický materiál ministerstva vnitra tady, jakým způsobem to můžeme provést. Jedna možnost je opatření obecné povahy, druhá je obecně závazná vyhláška. V minulosti, co si uvědomuji, tak nebyl nikdy koeficient nějakým způsobem vednutý. Teď samozřejmě ti lidé to pocítí, protože ale to je na základě toho konsolidačního balíčku, ta daň z nemovitosti, a proto je vyšší příjem. Navýšeno. Vidíme opatření obecné povahy, tam byly nějaké termíny, ty nestíháme, ale samozřejmě obecně zahazujeme to, až bychom mohli stíhnout. Není tomu samozřejmě taky nějaký návrh. Tak. Můžu pohledu vyčerpané všechny body. Já bych jenom využil té diskuze, abych ještě podal informaci, jak pokračuje jednání s tím RCčkem. Oni slíbili, že na své náklady vypracují návrh té plánovací smlouvy, které nám zašlou. Došlo tam k určité komplikaci, kdy jejich právník, který měl tu smlouvu vypracovat, tak jim řekl, že je to příliš komplikované a že to nezvládne, takže oni měnili advokátní kancelář, vzali si nakonec ten Frank Bold, jak jsme o tom mluvili, ten by měl tu smlouvu teď aktuálně dokončovat, měla by přijít v horizontu, řekněme, dnů, s tím, že pak samozřejmě to hned rozešlu všem zastupitelům a zároveň začneme pracovat na zapracování nějakých našich připomínek, protože, jak jsem říkal, to memorandum bylo v podstatě ne nezávazný, ale ještě tam jako na tom se nalámal ten chleba, ale podstatný bude to, co bude v té plánovací smlouvě. A časový harmonogram je takovej, že tak, jak oni měli zhruba měsíc na to, aby to napsali, tak my budeme mít zhruba měsíc na to, abychom tam zapracovali ty naše připomínky a nějak si to vydiskutovali a ujednotili se, jestli teda s tím budeme souhlasit nebo nebudeme. Takže v rámci, říkám, myslím si, že v rámci dnů to všem pošlo do mailu. Já osobně jenom takovou připomínku, pan Berčík sice odešel, ale nedávno se u hřbitova objevil poutač upozornící na prodej medu. Myslím si, že v prostoru před hřbitovem umisťování poutačů a reklam si myslím, že není vhodné a myslím si, že by ten poutač měl být odstraněný. Neberu, pominu to, jakým stylem je to provedené, že jsou tam zaražený rigle stažený vázacím drátem, že je to tam ohavný. Ale myslím si, jakoby z principu u toho hřbitova by žádný takový věci být neměly. My jsme ty poutače, nejenom tady ten, ale i nějaká jiná žádost tam byla řešili v rámci jednání rady obce. Domluvili jsme se, že nám to nějakým způsobem nevadí, že samozřejmě pro tu údržbu tak je to bylo mobilnější. Ale jsme domluveni, že pokud by to bylo potřeba údržbu, tak nějakým způsobem odstraní.
Tolik asi to, pokud něco není úplně informací. Tak. Pokud tak, já bych si ještě dovolil informaci týkající se samozřejmě akcí obecních, tak 25. co jste slyšeli i na vlastně dneska v rozhlase, 25. proběhne soutěž o vaření kotlíkových gulášů. Aktuální informace, nevím teda, kolik je přihlášených, ale vím, že se hlásí, takže jsou tři, ještě tam ten termín je otevřený, takže můžeme se ještě přihlásit všichni. V rámci té soutěže samozřejmě shoduje se to s termínem mikroregionálního středního škole, kdy dojezd je v Záříčí, tak tam bude staroviště i toho mikroregionu na kole. To by vás tam samozřejmě pozvat, vždycky se tam dá dobře najít, super kultura, tam bude nějaká živá hudební produkce. Nebo člen Komise pro kulturu a volný čas, jestli tam chce to ještě nějakým způsobem doplnit, ale to bych asi. Asi ne, já bych jenom pozor, že to vlastně je na všech letácích, je to všude vidět a myslím, že nic asi nemá, co k tomu dodávat, ale budu se těšit, že všichni vás tam uvidím, přijďte nás podpořit tu akci. Je škoda, aby potom něco zále zaniklo, aby spousta těchto akcí jenom byly podporovány. No a protože byly vyčerpány teda vody všechny dnešního programu jednání, děkuji všem přítomným za účast a končím toto dnešní jednání.